Dobrý den, pane youtuber. Tažný. Ty mě kameruješ? Jo, vůbec nejseš postup vidět. Postup satané o 1,5 metru. Vůbec nejseš vidět. Já nejsem vidět, jak to, že nejsem vidět? To je takový tmavý, hezký. To je smutný, musíš, nemůžeš mě kamerovat takhle zblízka, to je koronavirus, chytneš to strašně moc. Co jsi přivez? To jedno, nečím na mě, koukej. To natočím. To natoč, to na youtuberuj. Krása. Z youtuber, to tady jsou takový trubky, to se tak jako zapojí do sebe a tohle dělá teplo a tohle dělá zimu. A v létě tohle dělá teplo a tohle dělá zimu. Co to dělá na jaře a na podzim? No, to je podle toho, jak si vybere. Já myslel třeba vítr a bouři a tak. Ne. Nechce někdo věneček s čokoládou třeba. Věneček s čokoládou? Youtuberuješ to? No. No furt to youtuber, kdyby někdo chtěl věneček s čokoládou, věneček a rakvičku, tak máme věneček, ale místo rakvičky dáváme čokolády, takovýhle bokosvorky. Nádhera. Kdyby chtěl někdo podpořit youtubery a kdyby chtěl někdo kabel klapičce čokoládu, tak to máme taky. Nádherný. Takže trošku zdržel, jsme to tam montovali a musím to spravit hlavně, to je nejhorší. To youtuber, to musím normálně opravit. To není jako funkční, já nemám tolik peněz, abych si mohl koupit funkční těžítko. Tohle těžítko, ale jinak když je to funkční, tak je hrozně drahý, ale je to klimatizace. Ale já tolik peněz nemám. A teď jsem si tady koupil skříň, dostal skřínku. Ona nevypadá jako skříň. Pozor, nenechte se zmást, to je skříň, ale rozebrám. Milan odjíždí. On má řízení na pravý straně. On má anglickou verzi Forda. Máš anglickou verzi, že máš řízení na pravý straně? To je bezpečný, aby se to nerozjelo, tak se to startuje, to je... Jo, kdyby se to rozjelo, tak budeš tady uhnutej, to je pravda. No právě, to je bezpečný. On úplně zaparkoval jak profík. Na milimetr přesně. To jsem se na ně nekoukal. Ještě bych mohl pít na stranu. Tak sice to má Felici, že jo, to je strašně široký auto, aby se to nekoukal. Tady, to tady je už asi 2 roky. No. Ahoj, ženo. Tak natočíme Milanův epesní odjezd a on bude zapínat stream ještě. Musíte jít na stream. Tak, to bude hrozně aktuální to video, až to vydám, tak hnedka se běžte podívat, jak... To jsem dostal. To máš do toho Forda pojistky? Ne, to mám do dílny, mám D16, třeba na kompresor, ale dostal jsem jenom, pokud si vezmu tuhle tu C6. Jo, tenhle jistič, který je totálně k prdu, tak pokud se ho vemu, tak jsem k tomu dostal tohle. Tak zjistí od drátěnky adresu a pošleme mu ho. Drátěnka má hrát 6-amperový jistič, to je pravda. Takže hned jak vydám tohle video, běžte se pak Milanovi na YouTube, jestli streamuje. Ne, počkej. Za půl roku. Takže oni se tímto teďka ukáží. Takže tady pro ně VIP zapnu stream, podívej. Tady mi píše jeden super člověk. Ale ono to i zoomuje. Dáš upcoming event a ono to samo najde stream a zapne ho to. Ne, dá ti na výběr, protože tenhle jsem se špatně ukončil. Musím pak v počítači navždy smazat tenhle VIP stream pro členy asi. A jo, odsaď zmizel. Rády tady je, tak dáš rády. A už jsou tamhle. Zdravím Filipa Staňka, Petra Stojana a Petra Cveka. Miller TV tam je taky. Ten napsal zdar? Já jsem psal první. Normálně mi teďka napsal na stream. Já jsem psal první. Nedokonalej úplně. A ještě Čenek z TV a Filip Staněk. Já je tam můžu jít pozdravit ještě takhle, podívej, já je natočím do streamu. Takhle je natočím tady. A jsem tam, úplně mě teďka tajně viděli. A budou... Mě viděli i tam, a já je ale je tam 0 lidí. To je divný. A já natočím také do videa, už úplně je zaznamenám. Ale to jí zoomuje. No možná až přidám play. Podívej, jak má naložený vůz. To je úplně výborník. Když přidám plyn, tak to zapne stream, nebo co? Ne, to je ten pan Bobra. Ale podívej, tady napsal batýří a chce ban na 300. Hele, ale tobě svítí úplně oranžově ten display, to je americký úplně. Není, to je málo oranžový. Aha, už to nezoomuje. Já už jsem to rozbil. Tak na to radši nebudu sahat. Já se na stream ještě vás jedu. Tak, musíš dát. Jo, ty to točíš, to nesmíš kamerovat.
Proč? Tam píšu soukromě s kamarádem. Ty jsi říkal, že jdeš nastavovat vaze, tak nepíš kamarádem. Já jsem dát vaze a zapl jsem zoom. Ona má stejnou ikonku jako vaze, taky je modrá. Podívej, Milanovi to ukazuje, že je sníh. To je pomalý. No a ti ukážu, kolik je tady. Tyjo, 270 tisíc. Stupňů? No, 288 kilometrů, třeba dojedeme domů. Káš? A ono to nebude vidět, tady teď. To bude, počkej, Ježíš Maria, to zmizelo. Outside air, to píše, třeba půl stupně. Takhle to musím. Podívej, jak jsem rychlej, 61 km za hodinu. No a přitom to vypadá, že stojíš teď. No, klesá mu, je to, že se tady vykecá. Klesá mu průměr, už jeď. Já jedu, natočím, že mě svítí dobíjení. No jo, to je elektrikář. To je inženýr v oboru elektro. Já jsem to nainstaloval. To mám kontrolku dobíjení. Krása. Já jsem takhle říkal, že ten zlomený kablík od ty kontrolky, protože tam když vlezeš dopředu a také zahýbáš tím kablíkem k tý kokomu konektoru na alternátoru, tak má ta kontrolka zhasne. Ale já jsem tady přidělal tohle voltmetr a nechcem takhle jak jezdí s voltmetrem a on jezdí s voltmetrem. Mě klesá baterie, Milane, už mám jenom 82%. Podívej, tady ukážu lidem, tady mám roušku, to je jednorázová rouška, to znamená, že ji použijete jenom na jednu vlnu pandemie. No. Když je teď a další, tak teď mám novou. Však ji koupíš jenom jednou, ne? No. Počkej, tady na fika, ne, není, to jsou brýle. A tady jsem vezl náklad a tohle je na opravu přívěsu Camp Tourist od Lukáše. Jsem od něj přímo dostal, už to tím opravil. Ono tam trošku něco to sandalo a tímhle se přitáhne něco k nápravě. Jo, tímhle jsem spravoval ten ohromný vlek, vlastně to není od Lukáše, už bych křivděl, to je od fanouška, kam jsem přijel s vlekem a on byl tak v dezolátním stavu, že vyměnili sice lanka ručky, ale zapomněli je přichytit k tomu vleku, takže to nedali pozemná. Co se bál, že někdy někde přitáhnu? Milane, větráš si vůz? Větrám si vůz, tak já se ho dovětrám tak, a pak jedeme. Tak pozdrav lidi. A... Ahoj lidi. Ahoj. Dejte odběr Birelovi TV. Už jeď, prosím tě, nebudeš půl hodiny. No čekám, až odjedeš. Tak jo. A už jede. YouTuber, pojď jak bliká. Funguje mu to. Ještě umí troubit. Krása. I brzdový mu svítí. No nádhera. Udeřil do světla. Ono se opravilo samo, to je kvalitní vozidlo, ten Ford. Hele, my jsme opravili úplně všechny světla na autě. Tak čau, Milane. Já natočím, jak odjíždí tady s tou jeho karavanou. Jú, tak to úplně je zamrzlutý. Jo, jak si jede. Bliká. Milanovi odjezdy, to je přesně ono.